Další dotazy, mám také od nás chtěli to být senior, který tady jsou, ve vedení vlastně jednička, ale je to velmi těžší den pro tu čirovinka, dokonce mám to studium, který je na synonymní ve vedení, po který zatáčte dvojka, tady Bazi, pod tím dokladem, a čirovinka. Mezitím se pojďme povědět výsledky předchozí dvou běhů, a to je taky senior FEM, běhy číslo 12. Na prvním místě s dvojkou Barbie Girl.